bruslemi. Potom se dokázali vydolovat Havířovští a velká hrubka Sloukal se dostává do velké šance. Petr Sloukal a... Petr Sloukal teď předvedl hokejovou parádu, protože až tohle uvidíte ze zpomaleného záběru. Petr Sloukal si prostrčil hokejku mezi nohy ala Marek Malík a skoroval zvyšuje na 2-0, ale obrovská hrubka Jakuba Mataje, no ale podívejte se na to zakončení, to byla hokejová paráda v podání Petra Sloukala. No a myslím si, že Petr Sloukal se touto brankou určitě nominoval na gól roku a myslím si, že má i obrovskou šanci, aby tuhle anketu vyhrál.